Hele, musíme potichu, ty vole, protože tady někde budou. Včera říkali, že tady byli kanci. No. Ty jsi to prokrmel, jo, žaludama? Včera, no, jsem tady byl trochu nasypat. Ale já si myslím, že už jsme úplně uprostřed lesa, ty vole, někde musí být, ty vole. Hele, tady to jsou konvalinké, vypadá tak medvědí česnek, viď? Já jsem koukal, nebo ty si říkal, že se na tom vydám medvědí česnek. Včera jsem byl tak, doufám, že jsem nazbíral medvědí česnek a ne konvalinky. Právě, hele. Přinoším si brambory dáme jenom jednou. Ty jo, hele, už bychom někde... Ale tady se pojde, tady to tady paní, hele. Pojď se podívat. Hele, ještě je to teplý. Jedl borůvky, vole. Ty vole, krokodýl dandy. Hele, super. Hmm? Tady byl, vidíš to, to je prostě známka toho. Tady máš bukvice, žaludy, pojď se. A nechci si stříhal předevčírem. To je ono. Hele, ten bude blízko. To vidím tak 2,5 hodiny, to je čerstý. Ty jsi náš ošánku. To je nenáš, ale. O 2,5 hodiny později, to horny. Hmm.